Esta mañana me he levantado. Vela, chao, vela, chao, vela, chao, chao, chao. Esta mañana me he levantado y he descubierto al invasor. Veronika, Filip, je toto vaše rozhodnutie slobodné a úprimné? Všechno v pohodě. Ano. Ano. Rok a půl zpátky si mi řekla bez prstenu ano v Thajsku a když se podívám, jsme ve středu Toskánska, ty jsi mi dneska řekla ano a miluji tě. Filipko, já ti děkuji za dnešní nádherný den. Bylo to ještě lepší, než jsem si to představovala a už se těším na náš společný život. Ale pojďme trošku!